Vítejte, přátelé, u mého dalšího videa. V tomto díle vám ukážu, kam se pohnul vývoj mého nového větrného čerpadla, který má vertikální osu rotoru. V minulém díle jsem vyzkoušel Savonius rotor, ale nejsem spokojen s jeho výkonem. Proto jsem se rozhodl jej nahradit jiným typem. Dovolím si jedno malé reklamní okénko. Tento rotor je na aukru k prodeji, takže pokud si někdo chcete dělat pokusy, tak si můžete koupit. Rozhodl jsem se vyzkoušet výkon takzvaného C-rotoru. To jsou v podstatě žlaby, které se točí. A protože mám na vyhození staré okapy, rozhodl jsem se pro tuto zkoušku použít. Výkon vertikálních turbín se počítá výška rotoru krát průměr. Nechci tady moc troškařit, tak jsem použil 2-metrový okapy a 2-metrový průměr, takže činná plocha rotoru jsou 4 metry čtvereční. U větrního čerpadla Rumpa 2 mám vlastně plochu 3,14 metrů čtvereční, tak jsem právě zvědavý, jak moc se bude lišit výkon. No to vypadá, že tenhle ten rotor by měl mít teda, když má větší plochy, větší výkon, ale on je tam zase problém, že je tam rozdíl v účinnosti, protože C-rotor by měl mít účinnost někde na 5% a vícelopatkový americký kolo má účinnost někde na 20%. Tak jsem zvědavý, jestli to bude mít vlastně 4x menší výkon, nebo kde bude ten rozdíl. Tak nyní musím předělat stávající řídel a její uložení. Protože lopatky budou vyvedené mimo stožár, vlastně musím prodloužit řídel a upravit horní domeček.
a zkouším tuhost a jak jde vlastně stuha. Jsem docela příjemně překvapen, tak uvidíme, jak se bude rotor chovat ve větru. Ještě jsem doplnil stužením napojení stožáru. To dost zpevnilo celou konstrukci. Už jenom čekat na vítr. Máme pozorováno, že když doděláte nějaký větrník, tak minimálně 14 dní se nehrání list. A teď si dovolím takové malé zhodnocení. Určitě se zmenšila startovací rychlost větru. Savonius se roztočil někde mezi 4 až 5 metry za vteřinu, spíš ještě víc, záleželo na porivech, zatímco tenhle rotor startuje někde mezi 3 až 4 metrama za vteřinu, což je docela znát. Většinou stačí nějaký malý poriv větru a pak se díky setrvačným silám už stačí relativně slabý vánek, aby se udržely otáčky. Určitě se i zvětšila doba, po kterou se rotor točí, což je pro mě jeden z hlavních kritérií. Já vlastně nepotřebuji nějaký velký výkon silných větrů, protože v České republice moc silný větry nejsou, ale já potřebuji malý výkon, ale aby se točil ten rotor průběžně, aby se skutečně využil každý vánek, který tady je. Jak se říká, nemusí pršet, hlavně když kape. Teď se ještě koukneme na jednu důležitou vlastnost tohle větrníku a to je bouřadolnost. Samozřejmě mám strach, aby se při vichřici nedošlo k takovým otáčkám, že se lopatky utrhnou. Tak tady jsou nějaké záběry z noční bouřky, kdy v naší oblasti padaly stromy a na Moravě bylo tornádo. Vítr dosahoval okolo 12 metrů za vteřinu a nikde není vidět, že by docházelo k nějakému problému. Stožár je stabilní a otáčky takhle z videa odhaduji 30 za minutu, což moc není. To vezmu 21, 22, otáčka za 2 vteřiny, to by tak sedělo. Takže tohle to mě docela uklidnilo a mám z toho docela radost. Takže jsem se rozhodl už udělat finální rotor tohoto C typu. Okapy jsem vyhodil a nechal jsem si vyrobit tyhle ty nové duralové lopatky. Mají vlastně dvojnásobnou plochu, takže jsem docela zvědavý, jak se to bude chovat a jak to bude znát na startovacích otáčkách. Bohužel už se blíží slunovrat, je brzo tma, takže z montáže záběry moc nejsou použitelné. No a jsem opět nadšen. Z
startovací rychlost při stejném zatížení klesla na konce nějaký 2 metry za sekundu, což už je téměř neznatelný vánek. Fakt to vidíte, že stromy v pozadí se téměř nehýbají úplně minimálně a větrník se točí a řekl bych, že i docela doslušně. Je to vidět i vlastně na té vrtulce, to anometru, které je v tom stožáru. Ale samozřejmě vyskytly se nějaké nedostatky. Ten méně podstatné je, že Dural se dost leskne a že prasátka, což by mohlo v některých oblastech i někomu vadit. Ten horší nedostatek je poddimenzované rameno rotoru. Vidíte vlastně, že jsou ty jednotlivé lopatky různě nakřivo a když za ně vlastně teď takhle vezmu, tak to vůbec není tuhý. To rameno prostě kus vypáleného plechu. Myslel jsem si, že to bude stačit, ale tohle to by rozhodně nešlo. Ono se to docela chová stabilně, ono jako samo o sobě, jsem to co sledoval při větru, tak se to chová klidně, ale kdo ví, co by to právě dělalo, kdyby zase přišla nějaká vichřice, takže tohle to určitě takhle nenechám a budu to předělávat. Takže teď jde rotor opět dolů a budu předělávat jeho ramena a jeho uchycení na hlavní křídel. Ale ty lopatky ty zůstanou, s těma jsem spokojený. No a dál bude následovat nějaký vyřešení ruční brzdy, protože chci, aby se ten větrník dal ručně odstavit například na zimu, nebo když nebudete potřebovat čerpat vodu. A budu ještě zkoušet jeden experiment a tím bude automatická ochrana vypnutí při vichřici. Tak trošku vás navnadím, jak to bude fungovat a bude to pravděpodobně v dalším videu. Myšlenka je taková, že na listu bude středivý závaží, které při kritických otáčkách se vlastně vybočí a uvolní kladivo, které při pádu aktivuje právě brzdu, která to celý vlastně zablokuje a všechno zastaví. Tak uvidíme, jestli to bude fungovat, zatím mám v hlavě nějakou představu, ale tam jsou různý všelijaký síly, které se ukážou až v praxi, jestli budou dostatečný. Takže uvidíme. Takže jestli vás to zajímá, dejte si odběr, ať vám to video neuteče. A já se zase potom někdy v budoucnu, až to budu mít vyzkoušený, k tomuhle tématu vrátím. Mějte se jak chcete, zase někdy příště, ahoj.